Ahoj, vítejte. Opět jsem vyrazil do hor. Opět mi společnost dělal Kuba jeho smečkalitých psíků. A tentokrát jsme vyrazili do Lužických hor. A aby to bylo ikonický, tak přímo pod ty horu Jenčím dal jméno a to samotnou Luž. Vydali jsme se na krásný okruh, nebyl úplně nejdelší, a to taky z důvodu, že ráno bylo minus 16, než jsme se dostali na hike, bylo minus 5, za což jsme byli velice vděční. A jak můžete vidět, stále nám držel sníh, takže jsme se hezky šlapali sněhem a bylo to super, protože sníh byl lehce namrzlej a tak to tolik nekouzalo, jak mohlo. A bylo to fajn. Protože po ušlapaném sněhu se chodí značně, když je nějaká námraza nebo ledový potny, nebo když je bahno, to je super. A tenhle hike se táhnul většinou přes německou stranu Lužických hor, než přes tu českou. Jak si všimli ve videu, mám popsané ty místa, kudy jsme šli, a najdete taky mapku v popisku, kam ji většinou dávám, nebo vždycky ji tam dávám a doufám, že vždycky fungují. My jsme si to hrozně užili, protože Kuba z tuhle trasu vůbec neznal. Já už jsem tady byl loni s kamarádem Honzou, že jsme jí teda opačně, když jsme to šli tentokrát, což musím přiznat, že z téhle strany přijde trošku lepší ta cesta, minimálně lépe schudná, protože jsme to šli někdy na jatře a bylo to trošku taky drsnější právě kvůli bahnu. Tady na téhle trase jsme šli i kolem Ferraty, kam za chvilku dojdem. A musím přiznat, že Ferraty jsou věci, které mě zaujaly, takže uvidíme, co nám rok přinese za zábavy. Ale můžu tam okruh třeba doporučit, hlavně z důvodu, že není extrémně dlouhý, není náročný, je dobře značený a vlastně tam vás nic jako nečeká, kromě pár těch opravdu hezkých výhodů, včetně samotný Luže, která je až na konci, od té jsme to šli opačně. A je to fajn. Výhoda toho okruhu je se z několika míst, ať už odkud jsme šli my, nebo přímo od Lužní boudy, jak se to jmenuje, to je parkoviště přímo pod Lužím, anebo právě z té německé části, která je taky moc hezká a jak si můžete všimnout, my tam občas potkáme i lidi, což byli většinou právě Němci, kteří vyrazili poměrně v hojných počtech do hor, na rozdíl od Čechů. Ale těch jsme taky pár potkali, abych jim příliš nekřivdil. A můžete se podívat, že kromě toho, že jsme měli minus 5, vlastně te konci už nulu, tak nám vyšlo krásný počasí, že nám svítil sluníčko a bylo to hrozně fajn. Kde už to bylo fajn, tak bylo přímo na Lůži, kam se za chvilku dopracujeme, kde bylo fakt nevlídno, hrozně foukalo a bylo taky ledový, hnusný, no, my zmizeli jsme od tamto, co jen to šlo. A já doufám, že se vám zima zase vrátí, protože zima samozřejmě zmizela. A mě to trošku mrzí. Na druhou stranu, já nevím, kolik zimní hajku ještě stihnu, takže doufám, že nebyl tenhle poslední. Což by mě mrzelo úplně ze všeho nejvíc, protože ta zima má prostě svý kouzlo. Akorát tady v těch horách, kdy konečně vidíte ty planiny bílý a je krásně všude nasněží, no. Vlastně je to kouzelný. A doufám, že každý z vás vyrazil, co se do tyto videa a užil si trochu toho ledového království. A my jsme si to užili moc. A doufám, že ho koukáte až do konce, ten výhled zůže byl nádherný. Já moc děkuju za sledování a doufám, že taky někdy vyrazíte nahory, abyste se mohli trochu projít a prozlídnout se po krásný krajině, kterou tady v Čechách máme. A já vám můžu slíbit, že už mám natočený další video a to bude takový trošku méně hike a trošku víc pěkných záběrů, protože prostě na tom hajku jsem třeba nemohl jít s dronem, to je hrozně foukal hned kousek nad vlastně zemí. Tak jo, díky moc a zatím ahoj.